bydlet na Benešově nábřeží znamená mít do centra města opravdu kousek. A to doslova jenom kilometr a půl. A k nemocnici je to jen 1 kilometr. A přímo tady mám pro vás byt s dispozicí 2+1 po kompletní rekonstrukci. Byt se nachází ve 3. patře cihlového domu. Jsou zde nové rozvody, elektřina v mědi a voda v plastu. Kuchyňská linka je vybavena vestavěnou troubou, sklokeramickou deskou, vestavěnou lednicí i myčkou. V prostorné zrekonstruované koupelně se 2 okny je také sprcha, vana, pračka a WC. Vybavení by bylo možné ponechat jak v kuchyni, tak v obývacím pokoji. V ložnici a na chodbě jsou vestavěné skříně, které nabídnou spoustu úložného prostoru a pocitově se tak byt ještě zvětší. Ceněny jsou v dnešní době také renovované parkety, které jsou v obýváku a ložnici. Pokud se vám tento byt na Benešově nábřeží líbí, tak mi zavolejte a domluvte si prohlídku. Na místě vám vše vysvětlím a ukážu. Na viděnou ve Zlíně.